Vážení posluchači, dovolte mi, abych vás seznámil s tímto aktuálním příspěvkem Zdeňka Chytry. Dnešního dne, to je 5.7.2020 z Facebooku pod titulkem Jako za protektorátu. Heiko Maas, německý ministr zahraničních věcí v Bundestagu, potvrdil, že Berlín bude v rámci svého předsednictví Německa v EU státům V4 diktovat a nutit je k přijímání ilegálních migrantů. A my si následující příspěvek pustíme. Hovoří Petr Bystroň, AFD, a Heiko Maas, ministr zahraničních věcí v Bundestagu. Jedná se o autentický záznam. Pane ministře, ve své řeči jste vyzdvihl solidaritu a suverenitu. Současně jste řekl, že chcete solidaritu vyžadovat. To musí vyvolat ve všech zemích střední a východní Evropy obavy z tohohle německého předsednictví EU. Když jim vyhrožujete, že od nich budete něco vyžadovat, jste totiž jedním dechem i řekl, o co vám jde. A sice, že si chcete vynutit přerozdělování migrantů po celé Evropě. Přitom jste nám dnes ráno ve výboru sám říkal, že tady zrovna včera byl český ministr, vy znáte obavy zemí Vyšehradské čtyřky a přesto jdete hlavou proti zdi. Nechcete si to, prosím vás, rozmyslet? Střední a východní Evropa vás v tomto již léta nenásleduje. Lidé v těchto zemích to nechtějí. Tak jim odsud z Berlína nediktujte a nenuďte je k něčemu, co nechtějí. Děkuji. Nedělejte si naděje, já si to nerozmyslím, protože jsem pevně přesvědčen o tom, že členství v Evropské unii sebou přináší jak práva, tak povinnosti. Mnozí v EU profitují v obrovském rozsahu z členství v EU, finančně, ale nejen finančně. Jsou ale i jiné věci, jiné základní hodnoty, ke kterým jsme se členstvím v EU zavázali. A proto uvnitř EU nelze využívat pouze práv, ale je nutné i plnit povinnosti, které jsou s tím spojené. A to bude téma německého předsednictví. Und das wird ein Thema in der deutschen Ratspräsidentschaft werden.